ještě si připomeneme jeden okamžik. To bylo to krásné solo Tomáše Zajíce. To, o čem taky mluvil v úvodu Petr Švancara, to je přesně ono. Jeden z adeptů na nejkrásnější gól roku. Kubo, tvoje asi srdce musí plesat, když tohle vidíš. Super. Co? No. Chybělo tomu něco? Ne. Chválím. Chybilo to možná to, že tam měl málo těch jako obránců. Bylo by hezčí, kdyby obrál víc. Jako ten Zlatan tenkrát, že jo, obrál 8 snad, ne? Ajaxu. Jako Ajaxu. Jo, jo. Myslím, že to bylo krásný. To je potěcha, no. To je jako futsalový, kličkováníčko, jeden, další, takových 5, nádhera. Opravdu. To je, jak by to nebylo z ligy ani z naší. No. A mimochodem Tomáš Zajíc říkal, on totiž naskočil do zápasu právě až ve druhé půli, že během prvního poločasu na lavičce strašně promrznul, že mu byla strašná zima a potřeboval se jako rozhejbat. Možná je to návod, ne, Jirko? Jako v těchto měsících nechat je vymrznout pořádně a oni ti to pak vrátí. Jako. Jakože bude víc běhat, jo. Takhle je to myšlený. Když si něco jako neutrhne, samozřejmě. Tak Zajíc by měl běhat, ne? Zajíc by měl běhat, ten nemůže sedět na lavici. Ten nám ukázal, kudy běží Zajíc. Kudy běží, to vidíme. Jak se může zahřát gólman v takové kose? Jako pro gólmana je tohleto peklo, protože ono ještě, když si vzpomenete, nebo když si podíváte na střídačky, tak všichni hráči se rozcvičují, jediný gólman tam sedí zabalený ve třech dekách, že ho popí grog a doufá, že... Vy jste měli grog, jo? Když jsem viděl v Příbrami nějaký záběry, co tam vyváděli rozhodčí, tak je možný, že to, že... Ne, je možný, ty jsi měl grog, jo, tam. Tak já jsem moc neseděl, že jo, zase, ale když jsem třeba seděl, tak... Tak jsi měl grog. Tak jsem měl grog. No, grožíček, jo. A takže potom ten golman se potom, že jo, ten se modlí, aby na ní nedošlo, protože to je úplně to průser. My jsme jednou hráli na Interu Milana, teda na Interu Bratislava, pardon. A bylo už prosinec, byla tam taková zima a tam se chodilo, na Interu se chodilo okolo takových bufetů. A šel vedle mě Tatarčuk a říká, dáme si? Začátky zápasu v drezu. A já říkám, co? On říká, vodku, dej nám vodku. Tak si dal si vodku, šel a šel na to. Jo? No? A dal hat-trick. Já jsem si nedal. Ne, skončil to 0-0, hrozný zápas. Takže to nebylo poznat prostě. Ale dal si malou vodečku. Ale možná bude hůř, protože v téhle sezóně, kdy se spožďují ty zápasy, ten program se bude hrát až do Vánoc a pak už zase v polovině ledna. Co? Tak jako je to dobré řešení, nebo je to dobré řešení i natrvalo to takhle zavést a hrát třeba jednou i během vánočních svátků, jako to mají v Anglii? Zase jako zpestření pro ty fanoušky, kteří stejně doma nemají co dělat, že jo? Mně se to líbí, ten nápad. V Anglii to funguje, že jo? Je to pořád jakoby téma, který se opakuje každý rok, že jo? Jo, teď a zmizela by ta zimní příprava, tu nikdo nemá rád, že jo? Hráči nesloužou. Ale tady jde samozřejmě o ty klimatické podmínky, o kvalitu hřišť, o kvalitu zázemí na stadionech. Dělá se to pro diváky, teď tam sice diváci nejsou, ale ten rozdíl je i v tom komfortu pro ty diváky, když přijdou v zimě, v chladném počasí, aby se tam cítili v určitém komfortu. Takže je potřeba spoustu věcí pro to ještě udělat. To, že by se hrálo pořád, to by bylo skvělý, že jo? Teď je to možný, ale myslím si, že když prostě klasická, my tam tu přestávku máme, ale už je relativně krátká, že to není taková dlouhá doba. Myslím si, že ty podmínky, když padá sníh tady a to, tak to není komfortní pro diváky. No tak hokej se hraje na ledě, že jo? Ale není tam jako větší teplo než fotbalistům v tomhle období? No to si myslím, že je. No a my tam máme hlavně konstantní podmínky pořád, že jo? Takže a u nás náhradní brankáři možná taky pijou grog. To nevím, že jo, ale záleží podle mě na stavu. Jo. Já si myslím, že tam... Jasně, že jo. Že jo? Toho golmana? Hlavně třetí golman. Ne, to je můj sen, být třetí golman v hokeji. Víš co? To už je trenér golmanů, pozor. No. Aha, to už je trenér golmanů. No a pořád, vy nemáte třetího jako golmana, jako kluka, takový, ne trenéra. No, na těch velkých turnajích to je, že jo? Velký turnaj, jo. Miluju, ježiš, tam já by byl boží. Pak má tu medaili, má taky vlastně. Přesně, medailičku, suchý tričko a groček.